Konečně jsem se ho zbavil. Teď je čas na dotýkání sám sebe. Bas rakeťák a more like bas brikeťák, protože je teď určitě rozpálený jak briketa v grilu. Ano. Woody, ty nadrženče, co tam kurva děláš? Jako co to kurva vypadá? Nechtěl bys být mým bulíkem? Docela bych si zajezdil. OK, ale rychle než přijde Bonnie. Máš v sobě přítele, máš v sobě přítele, když ti kámoš zastrčí svoje péro do tvý úzký prdele. Vzpomeň si, co jsem já ti moc krát řek, jo, máš v sobě přítele, máš v sobě přítele.